Patříme k nejlepším. Všechny úkoly plníme bez váhání. Chráníme vzdušný prostor České republiky i našich spojenců. Jsme špička v oboru. Chráníme nás i naše partnery před nebezpečnými látkami. Naši vlast chráníme před terorismem i daleko za hranicemi. Jdu tam, odkud jiní utíkají. Jsme tu proto, abychom chránili naše hranice. Pomáháme koaličním partnerům. Dnes podpoříme my je, zítra oni nás. Zachraňujeme životy doma i v zahraničí. Jsme připraveni plnit naše závazky k obraně České republiky i našich spojenců. Jsme tým, naše síla je v soudržnosti a odhodlání.